Není úplně jednoduché udělat koncert, který nikdy neskončí. My jsme na jednom takovém byli a rozhodně jsme nebyli sami. Esko praskalo ve švech, fronty se stály jako na banány a potkat člověka bez rohlíku na tváři se nám nepodařilo. Díky komu? Byli to Tata Boys. Tak do tance, mládeži. Jejich ležatá osmička protnula i Olomouc a Olomouc se jim za to náležitě odvděčil. Pánové, trávíte spolu hodně času. Kdo z vás je teda ten Tata a jak ho poslouchají ty jeho boys? U nás je Tata tady Maila a my ho vlastně jakoby si ho vážíme, ale neposloucháme úplně. Tato, co si o tom myslíš? Já vlastně nejsem Tata žádnej. Já prostě jenom vznáším různé požadavky a ty připomínky a prosby a někdy jsem vyslyšen a někdy ne. A máš nějakou páku na ty tvoje boys v kapele, co na ně vždycky zaručeně zabere? Žádnou šaltpáku nemám. Hele, podívej se. Tady my vlastně tam panuje obrovská tolerance a jakási svoboda, takže každý si stejně nakonec udělá, co chce, akorát vždycky je potřeba nějakou zkoušku třeba jako vést nějakým směrem. Demotivující nebo naopak motivující je někdy reakce konkrétního člověka. Někdy je vidět člověk, třeba na rozjetým koncertě, člověk takového badatelského typu, který třeba stojí takhle a takhle kouká. A ani se nehne třeba vůbec. Tam všichni jako skáčou, my tam úplně spocený, strašný. A on se ani nehne a takhle kouká. A i třeba skrz, nebo kouká takhle nám na krabičky, mě ladí kolik. To ještě když kouká takhle, jak on ukazuje, tak je to dobrý, jo. A jsou tam, který koukají takhle. A vlastně pak je strašně důležitý si to člověka nevšímat, ale bohužel to funguje jako magnet, protože když ostatní tančí, tak tenhle tě přitahuje jako. Jo, ale on nic. A jim uděláš takhle a on nic. A zajímavé je, že někdy takový člověk přijde v koncertě pro podpis, že to bylo super. To je nejlepší. To se někdy stane. To turné jedete vlastně po Čechách a Slovensku po tvaru ležaté osmičky, jak jsem koukal. Vy jste si načmárali ležatou osmičku do mapy a doufali jste, že vám protne ty nejlepší spoty, nebo jak tohle probíhalo, tohle vymýšlení, tohle nápadu? Je setkání s nekonečném, protože to tak původně nebylo myšlený, ale vlastně ve finále to tak stalo. To jeden z fanoušků takhle spojil a zjistil, aha, vlastně, jo, rozumíš, to jakoby funguje, to třeba 50 let. My přeci. Takže fanoušci nebo Tata Boys, tohle je docela zajímavý jako. Právě, Juro. To jsme vymysleli my. On často tajemství, co pánové? Jura totiž často mlží, on je takový, on žije na Vysočině a tam jsou hodně mlhy. A on to vždycky nasaje a pak to dává krsty slova. Tak. Opakování bavilo jak kapelu, tak i nás. Tata Boys v Olomouci potvrdili, že si rádi jedou to svoje. Svůj zvuk, svoje světla, svoje projekce. Ve výsledku to vše skvěle zafungovalo. Mimo to jsme se dozvěděli, že Mardoša chodí na hodiny zpěvu, kdo štve Jirku Hradila, Masa Klamsů sere. A jeho ruská svita mě taky sere. faninky bude možná zajímat, koho miluje Milan Cajs. Svoji ženu samozřejmě. A svoje děti. Koho taky jiného, že?